den, vítám vás u lehkého opevnění, konkrétně u objektu N222. Je to objekt lehkého opevnění z roku 1938. Dostanete se k nám z obce Růžová, případně po zelené turistické trase z Dolského mlýna anebo ze Srbské Kamenice. Pojďte se podívat dále. Jedná se o typ A120, to je dvoustřílnový objekt pro boční palbu. Zde vidíte pravou střeleckou místnost, respektive střílnu, která ústí z pravé střelecké místnosti. Zde v tomto prostoru je kamenná rovnanina a zemní zához. Od této strany by právě přišel útok nepřítele. Před objektem se nachází protitanková překážka, takzvaný český ježek. Po stěně, po obvodu stropnice můžete vidět takzvané prasečí otázky, na které se zachytávalo maskování, aby byl objekt maskovaný i z týlní strany. Zde v týlové stěně se nachází otvory, kde ústí ventilace, odkud odchází polovýstřelové splodiny od lapačů, které jsou umístěny nad kulometem. Zvenčí je tento otvor chráněný mřížkou. Konkrétně u našeho objektu je výdech ventilace lomený směrem dolů, u novějších objektů je lomený směrem nahoru. Zde je druhá střílna, odkud z druhé střelecké místnosti byl kulomet, který mířil směrem k sousednímu objektu dolů do údolí Dolského mlýna. Zde v týlové stěně je vyústění granátového skluzu, který sloužil k obraně blízkého okolí před týlem objektu. Za mřížovými vrátky se nachází vstup do objektu. V prostoru vstupní chodbičky je kromě střílny pro obranu vchodu nasávání vzduchu do ventilátoru. Ze vstupní chodbičky dále do objektu vedou pancéřová dvířka, která jsou také vybavená střílnou pro obranu vchodu. A nyní se již pojďte podívat dovnitř. Objekt typu A120 je dvoustřílnový objekt pro boční palbu. Posádku objektu v případě boje tvořilo 7 vojáků. 3 vojáci v jedné střelecké místnosti, z nich jeden obsluhoval zbraň. Tady máme lafetovaný lehký kulomet ZOR 26 umístěný v takzvaném improvizovaném závěsu, což je čep, který se umístil místo polní dvojnožky na zbraň a tímto čepem byla zbraň chycená v rámu střílny a střelec mohl pohodlně ovládat kulomet a působit palbou do palebné linie z objektu. Druhý voják, pomocník střelce, v případě boje zásoboval střelce municí, to znamená nabíjel schránkové zásobníky na 20 nábojů. Náboje byly dodávány v 5 daných nábojových páscích. Je to ráže 7,92x57mm Mauser. Pro plnění nábojů sloužila jednoduchá plnička. Třetí voják ve střelecké místnosti by pomocí zrcátkového periskopu mohl pozorovat okolí objektu. Periskop byl výsuvný a jeho vlastně zorné pole bylo 360 stupňů, takže byl otočný kolem dokola. Ten periskop byl jediná možnost pozorování z objektu směrem do předpolí, to znamená směrem k hranici, protože z té strany je objekt zasypan zemním záhozem, takže na tu stranu nevede žádná střílna nebo průzor. Na stěnách objektu je výzbroj a výstroj, to znamená osobní výstroj posádky, přilba vzor 32, opasek se sumkami, s bodákem, polní lopatka, velká polní brašna na plynovou masku. Na této stěně je ženijní nářadí, které v každém objektu bylo z důvodu, že vojáci prováděli okolo bunkru různé práce, například káceli palebné průseky mezi objekty, aby byl zajištěný výhled k sousednímu objektu. Navíc v každém bunkru byla asanační souprava, jejich součástí byly i gumové holínky. Na čelní stěně objektu jsou osobní zbraně posádky. Osobní zbraň prvorepublikového pěšáka byla opakovací puška vzor 24. Je to pětiraná opakovačka systému Mauser ráže 7,92x57mm. Puška měla pětiranou schránku pro 5 nábojů a pro každý výstřel musel voják ručně nabít náboj do komory a po výstřelu zase manuálním pohybem závěru vyhodit prázdnou nábojnici a nabít další výstřel. Na této příčce je střílna pro obranu vchodu, ze které bylo možné pozorovat, případně i působit palbou do prostoru vstupní chodbičky. Dále je tady na konzolách ventilátor, což je zařízení, které sloužilo
pro nasávání čerstvého vzduchu zvenku. Uvnitř objektu se tvořil přetlak a přetlakem čerstvého vzduchu byly vyfukovány zplodiny střelby od kulometů ven mimo objekt, jednak otvorami ve střílnách a jednak pomocí tzv. Lapače splodin, což je plech, který je u stropnice objektu a za ním je trubka, která vede skrz stílovou stěnu ven. V poličkách zde vedle ventilátoru jsou různé drobnosti posádky, ať už to byly cigarety, případně čokoláda a další věci na ukrácení dlouhé chvíle, například hrací karty a další proviant, případně polní lahve, ve kterých měli vojáci vodu. Nyní se nacházíme v druhé střelecké místnosti, kde máme ve střílně umístěný těžký kulomet ZOR 37 v takzvané lafetě. Tuhle tu lafetu vyráběla Československá zbrojovka Brno, je to lafeta ZOR 37. Je univerzální, takže je možné do ní uchytit těžký kulomet ZOR 37, lehký kulomet ZOR 26 a nebo rakousko-uherský kulomet 7/24 Schwarzlose. Součástí lafety je ocelová deska, takzvané zařízení pro nepřímou palbu, na kterou si vojáci zakreslovali profil terénu před střílnou, takže i v případě snížené viditelnosti střelec se mohl orientovat, kam ta zbraně je zrovna zamířená. V případě střelby takto takzvaně naslepo se mohl otvor ve střílně zmenšit pomocí polovičního uzávěru střílny. V případě, že byl těžký kulomet ze střílny vyndán, bylo možné otvor ve střílně uzavřít celkovým uzávěrem střílny. Pod těžkým kulometem je střelecká lavice, která sloužila jako lapač prázdných vystřílených nábojnic. Těžký kulomet je nabíjený nábojovým pásem na 200 ran. 200-rané pásy byly dodávány v ocelových muničních truhlících. V objektu lehkého opevnění pro těžký kulomet bylo 10 000 nábojů, z toho 2 000 již připravených v těch nábojových pásech, zbylých 8 000 v dřevěných muničních bedničkách. Těžký kulomet ZOR 37 je umístěný v lafetě v ZOR 37. Tu lafetu vyráběla Československá zbrojovka v Brně. Pohyb zleva doprava kulometem se pohybuje volně rukou. Směrem nahoru a dolů se míří pomocí otáčení náměrového kolečka. Prázdné vystřílené nábojnice byly z kulometu tímto nástavcem usměrňovány do střelecké lavice. Nad kulometem se nachází lapač splodin, což je součástí zařízení pro odtah povýstřelových splodin. Za lapačem je trubka, která vede skrz stílovou stěnu, kudy by odcházely splodiny střelby ven mimo objekt. I v této střelecké místnosti by byli tři vojáci, střelec, jeho pomocník, který by zásoboval municí a pozorovatel u zrcátkového periskopu. Na týlových stěnách je rozmístěna další část osobní výstroje posádky. K osvětlení se používaly petrolejové lampy, případně svíčky. Na týlové stěně je umístěný granátový skluz. To je trubka, která vede skrz týlovou stěnu a pomocí této roury by se vyhazovaly ruční granáty ven z objektu. Takže poté, co by voják odjistil granát, hodil by ho trubkou ven, zavřel by poklop. Granát venku vypadne, smrtící účinek střepin granátu byl v tom prostoru před objektem, kam právě nevede žádná střílna. Na stěnách je umístěná osobní výstroj posádky, přilba vzor 32, opasek se sumkami, s bodákem. Sumky a bodák patří k osobní zbrani prvorepublikového pěšáka. Bodák v pušce vzor 24. V kožených dvojsumkách měl pěšák 60 nábojů pro svoji opakovací pušku. Dále je zde polní lopatka, tlumok, případně brašna s plynovou maskou. V každém objektu byl proviant na 3 dny, to znamená zásoby jídla a vody pro těch 7 vojáků na 3 dny. Pro těžký kulomet byla v této střelecké místnosti zásoba munice 10 000 kusů a jeden truhlík ručních granátů. Ty granáty se vyhazovaly zmíněným granátovým skluzem ven mimo objekt. Objekt je otevřený o prázdninových víkendech, případně o státních svátcích. Pokud byste se k nám chtěli podívat osobně, neváhejte nás kontaktovat. Na shledanou.